Ahoj, já jsem Luk Gábor a tohle je TOP 5 MMORPG v češtině. Pátý místo, Blood Moon. Milujete pověsti o vlkodlacích a upírech a jejich věčných pronásledovatelích? Pak vyzkoušejte Blood Moon, vstupte do klanu a bojujte s nepřáteli těch, kteří byli odpráveni na nepřáteli lidmi. Ve hře je možné vybrat ze tří druhů postav, buď budete hrát za upíry, vlkodlaky nebo jejich lovce. Velkou výhodou je, že hrajeme v češtině, takže vás nebudou obtěžovat anglické texty a je i v dubingu. Vaše postava bude mít spoustu vlastností, co vás však bude zajímat pořádně, je armor. Postupně získáváte přilbu, rukavice a samozřejmě nějaký ten obleček. Abyste levelově porostli, je zapotřebí plnit úkoly. Najdete je v zámku, klikněte na vašeho chlebodárce a dostanete na výběr ze tří úkolů. Musíte si zvolit jenom jeden z těch tří. Z vlastní zkušenosti se vyplatí nespěchat a dobře si prohlédnout, jakou cenu za úkol dostanete. Můžete totiž hrát většinou s dvěma směry. A sice buď potřebujete zkušenosti, tak vyberu úkol za zkušenosti. Když ne, tak za peníze. Jednoduché. Útočiště. Váš domov v průběhu levelu jej budete moci vylepšovat. Tedy vaše vybavení může být pořád lepší a lepší, ale mějte na paměti, že dobře vybavený bejvák nemá nic společného s postavou a její sílou, je to prostě jenom doplněk. Skvělou atrakcí je arena, kde můžeme změřit síly i s ostatními hráči. Je vhodnější si vybírat soupeře, který je slabší, klikněte na něj a zahájí se souboj. Opět platí, že kdo zůstane v mínusu první, prohrál. Tím, že vyhrajete nad reálným soupeřem, se vám zvýší výdrž. A závěr této hry, jedná se o časově nenáročnou a upoutavou hříčku s pěknou grafikou a výborným ozvučením. Hráč se k ní může vracet každý den bez obav, aby něco zmeškal. Top 4 Shake and Fidget. Tato hra je hodně podobná minulé, takže to dáme zrychleně. Shake and the Fidget je hra, která se mi hlavně líbí svou vtipností a odlehčeností. Shake and the Fidget je zábavná a satirická fantasy hra. Z více než 50 miliony hráčů je tato hra jednou z nejoblíbenějších online her na světě. Společně s hráči svého cechu budou silnější a získávat více lupu. Přijímej úkoly, pouštěj se do uchvatných dobrodružství a postupuj na nové úrovně. Shromažďuj zlaťáky, získávej vyhlásky a nabývej na lidské schopnosti a stan se žijící legendou. Počkat, a kde jsou ty skurvené houbičky, nebudeš potřebovat hodně prachu, protože nebudeš tak silný jako ostatní. Teďka mluvím pro ty, které to nebudou kupovat. Jdeme dál. Výběr z 8 raz a 3 povolání. PvP proti skutečným hráčům a tisíce zbraní, spoustu a magické výzbroje. Potom to máme strašidelné podzemí, věže, portály a další plno updateů od mazlíčků, od čarodějnice, které nám budou vylepšovat, od kováře, od splachovacích záchodů, které když tam máme pár předmětů, tak nám se navyleze nějaká píčovina, protože tam nebude epická věc, ale nevadí, jdeme dál. Závěr této hry je to prostě klasická, jednoduchá, zábavná, někdy i naštve, ale jenom párkrát. Pokud to nechcete dát prachy, taky nemusíte, trošku bude to díl trvat, já jsem to hrál 3 roky, ale bylo to v pohodě. Takže to je to všechno a jdeme na top 3. Top 3. Drakensang Online. Kdo by to čekal? V Drakensang Online najdete obvykle tři v podobě rangera, čarodějnice kruhu a rytíře řádu draka. Kromě nich je ovšem k dispozici steampunkový trpaslík, paromechanikus, tato čtvrtá třída byla do hry přidána až později a ještě později byla uvolněna i neplatícím hráčům. Stejně jako jinde i zde jsou úlohy jednotlivých postav více než jasně. Rytíř na sebe stahuje pozornost monster, zatímco ranger nasražuje pasti a čaruje zatím se sílá z dálky ničivá kouzla. Paromechaniku se specializuje na souboj střední vzdálenosti, kde útočník drží pod neustálou palbou. Jeho hlavní zbraněmi jsou páro poháněné stroje a kulometry. Každá ze tříd má samozřejmě vlastní strom schopnosti. Po absolvování výukového režimu se můžete volně pohybovat po rozhledlém světě, kde plníte úkoly, za které dostáváte zkušenostní body a svou postavu vylepšujete. Po cestě procházíte i dungeony a další místa, kde lze narazit na silná monstra a jiné druhy nepřátel. Závěr. Drakensang Online je zajímavá volba, pokud hledáte slušnou diablovku a nechce se vám platit. Nabízí klasickou hratelnost i zajímavé možnosti využít v oblasti PvP a vítána je i lokalizace do češtiny. Mimo to nabízí vůbec nic nového. Drakensang Online nabízí spoustu zábavy zdarma. Pokud jste nehrali žádné Diablo,
neváhejte. Top 2. Nostail. Ze začátku hry musíte pořádně prozkoumat okolí vesnice Nosvale. I v Nostail existuje zkušenostní systém, kdy začínáte na nule, postupem času získáváte zabíjení nepřítele. Zkušenosti, jakmile se popracujete jako dobrodruh, na 15. úroveň můžete si vybrat mezi zmiňovanými třemi bojovými třídami, mágem, lukostřelcem a bojovníkem. Každá větev s přibývajícím zkušenostmi získává nové označení. Další posuny čekáte na úrovni 36, 46, 55, 65, 75 a 80. Velkou výhodou hry představuje to, že si ji můžete zahrát naprosto zdarma. Staňte se nedílnou součástí příběhu Nostail. Je anime hra na hrdiny, kde si dalšími hráči zažijete skutečně vzrušující cestu v fantastickém světě. Nejprve si musíte vytvořit pořádného hrdinu, abyste mohli bojovat. Začínáte naprosto neskušeným dobrodruhem a postupem času se budete zlepšovat. Každý hrdina samo sebou musí mít nějaké povolání a ve hře Nostail si můžete, jak už jsem zmiňoval, vybrat mezi bojovníkem, mágem a lukostřelcem. Každé povolání má svoje výhody, musí se za něj hrát ale trošku jinak. Top 1. Metin 2. Metin 2, u nás známější spíše pod přezdívkou Metin. MMORPG s velkým světem. I hned po startu se zjevíte ve vesnici, kde nevíte, co dělat. Najednou zjistíte, že máte nějaký quest, který vás šikovně uvede do děje hry. Za časem vás tyto questy dovedou k věcem, jako je sklad, něco jako by se dalo říct, že povolání, nicméně je to spíš kopání rud, u kterých se dáte, můžete buď zvýšit vaše statistiky, nebo se dají celkem draho i prodat. Časem vás questy dovedou do různých bosů, do různých, třeba jako je věž, ať už je to démonická nebo neberová, což je novinka, ale přes různé rybaření a tak dále. Svět je hezký, otevřený, s trochu starší grafikou, to je pravda. Horší optimalizace, mě to trochu štve, ale dá se to přežít. Nicméně, pokud máte rádi výzvu, Metin 2 je tady pro vás. Pokud ne, pokud jste spíš jako lidi, co se do toho rozčilujou, pohřejte si minimálně a co rozhouká vesnici, protože to nepřežije. Dál bych řekl o Metinu asi jen to, že kdo má rád MMORPG ve stylu WoWka, no nech si je to přímo copyright, ale je zde znát určitá, jak bych to řekl, inspirace. Zajímavé ovšem budou mapy, kde budete drpovat věci na quest, to jsou to zuby orků, nebo různé věci, které jsou těžké. Některé questy jsou totiž opravdu těžké, jen tak se to nesežene. Závěr Metinu. Je to hodně časově náročná hra, ale kde po týdnu, kde jste nedávali orky, tak třeba další týden už je budete dávat. Takže časově se to i vyplatí hrát, protože vidíte časově pokroky. Je taky hodně známa tady v České republice, hlavně je úplně komplet česky, takže jsou i plno serverů, takže hodně plusů. Každý si najde to svoje, ať pomalej, ať rychlej server. Takže proto je to na prvním místě a jedeme tím.